Kde to? Kde to? Kočičko. Nie, tady jsou. Několik kočiček tu máme. Tady je další. Kočička. Jo. Kočičko, ty spíš? Vidíš, jak utíkají? Kočičko. Kočičko, pse kočičko. To je matka. Vytáhla si. Tady jak leze. Je nějaká rodinka. Jo. Musí být nějaká rodinka. No. Ještě druhý den. Je kolikoček, je kolikoček. Kočičko. Počkej. Kočičko. Hej. Kočičko. Kočičko. Je kolikoček. Tady kočičko. Kočičko. Jsi tady. Kočičko, jsi tady. Kočičko. Kočičko. Mama vidí kočičko. Jsi tam. Tam je tam. Už tam nebude. Tam počkej. Tam jsou ale tam. Kde? Tam je vody. Je. Jaký zabitý je, ale jaký zabitý. Už je na pryč. Co si říkáš, že to je zabitý? Jo. Zabitý? Kde je? Tam na střechu šla, na střeše. Jo. Tady, dívej. Oni jdou za náma, dívej. Vidíš, tady jdou. Vidíš? Tady. Už je ty, jo. Vidíš? Počkej, kočík. Letadlo. Stívku. Už je na plíčku. Už je na plíč. Jo. Vidíš se, jak tady lezou. Všude. Kočičko. Je, jak nás sledujou. Ty kočky. Kočičko. Kolik koček, ne? Jo. Tady jsou další. Jo. Kočičko. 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 Pojď. Jsi tady. On je tam. Pojď tady, dívej. Už je tady už. Už je tady. Už je tady. Už je tady. Pozor, poskočí. Skočí se tam. Pojď tak skočit. Kočičko, jdeš? Kočičko. Kočičko, dívej. Nejde kočička. Kočičky. Ví kočička. Ví kočička. Co? Kočička. Tady je, dívej. Jo. Dívej, jak jde dole. Dívej. Kde to leze? Víš, kam ona tam spinka? Jo. Dělá haj. Je. A to je taky tam? Lezou pod tím. Kde je? Aj tam je, aj tam je červený. Kočičko! Kde je kočička? Tam je. Už je kdo. Kočičko! Kočičko! Pojď, už jdeme. Kde je? Pojď. Kde je? Jdeme domů. Kde?
Tam na střechu je. Je? Já nevidím, jo. Nevidím. Já nevidím. Já nevidím. Já nevidím. Já nevidím. Jdeme. Pozor, ať ti to neto. Jdeme tam. Viděli jsi kočík? Řekni mamě, jestli viděl kočku. Jo. Běž. Jo. Běž, řekni mamě. Tam je kočka. Není, pojď. Je tam kočka, Oli. Pojď už. Víte si, kačku mám. Víte si, kačku mám. Víte si, kačku. Víte si, kačku mám. A zapíti kačku. A já víte si, kačku. A víte si, kačku. A to vás štípěte sebe.